tomto videu ti ukážu, jak vytvořit svůj kanál na YouTube krok za krokem od A do Z a jak ho správně nastavit a optimalizovat, aby YouTube tě aktivně propagoval. Pokud už svůj kanál máš, tak můžeš tady podle kapitoly přeskočit hned na nastavení a začít s tím. Nejprve si musíme vytvořit e-mail. Je to hodně jednoduchý bod, nebudu se na tom soustředit, ale jediná věc, kterou doporučuji udělat, tak udělat si pro svůj e-mail pro svůj kanál úplně odlišný e-mail, založit si ho. Pokud vlastně na tom e-mailu máte další věci, máte nějaké sociální sítě připojené a tak dále, tak jednoduše vytvořte nový e-mail, na kterém budete mít jenom svůj kanál. Přejdeme na YouTube, klikneme na profilovku, Create a Channel, neboli vytvořit kanál. Tady je to hodně jednoduché, přidáte svou profilovou fotku, kde je jasně vidět váš obličej a neboli nějaké logo, zadáte jméno a neboli název firmy a tady zavináč je to vlastně to, co vidí ostatní lidé, když vlastně píšete něco do komentářů. A neboli pokud někomu posíláte odkaz na svůj kanál, tak bude to vlastně v samotném odkazu. Co doporučuji udělat, tak udělat to hodně jednoduché, nedávat tady nějaké prostě symboly, jako je například tohle, ale udělat to maximálně jednoduché. Například Artem Dorošenko 00. Neboli 08. Ověříme, zda to ještě není, zda to ještě někdo nemá a klikneme Create a Channel. Kanál máme vytvořený, ale v samotné funkce máme hodně omezené, takže tvořit zatím nemůžeme. A co musíme udělat, tak udělat si verifikaci, aby YouTube nám umožnil mít přístup k úplně všem funkcím, abychom mohli pravidelně tvořit. Proto rozklikneme tady ještě jednou profilovku, klikneme na YouTube Studio. Co to vlastně je? Tak YouTube Studio je prostě prostor, kde vidíte úplně všechnou celou analytiku vašeho kanálu, vašich videí a jsou to prostě takové obecné nastavení vašeho kanálu. A co nás tady ale teďka zajímá, tak musíme rozkliknout tady Settings dolů, aneboli nastavení. Tady kliknout Channel, neboli kanál a jednoduše rozkliknout tady to poslední, co tady máme. Postupujte úplně stejně, jak to dělám já. Future Eligibility. Máme tady dva body, na začátku rozklikneme ten druhý. Co tady musíme udělat, tak jednoduše verifikovat svoje telefonní číslo. Zabere vám to maximálně pár minut, je to takový základ, který nám jednoduše umožní mít delší videa, který nám umožní přidávat vlastní thumbnaily a další věci. Pak přejdeme k třetímu bodu, je to vlastně bod, který nám umožní mít přístup k úplně všem funkcím YouTube, abychom mohli pravidelně tvořit. Prostě mít platné odkazy v popiskách, testovat thumbnaily, vydávat videa každý den, prostě úplně všechno, co potřebujete mít. A abychom tuhle verifikaci udělali, tak máme na možnost na výběr 3 věci. Za prvý poslat YouTube verifikaci svého obličeje, to znamená, že natočit video, zabere vám to maximálně 5 minut, aby YouTube pochopil, že jednoduše jste reálný člověk, nejste bot. Za druhý, můžete poslat YouTube fotku vaší občanky, anebo musíte mít historii kanálu, což vy vlastně nemáte. Co já osobně doporučuji udělat, tak jednoduše nahrát video, zabere vám to 3 minuty a odeslat to YouTube. To YouTube bude mít, tak během dalších 48 hodin vlastně to ověří a pošle vám na e-mail zprávu, že kanál máte plně verifikovaný a můžete začít tvořit. A teďka přejdeme k tomu nejdůležitějšímu a nejzajímavějšímu. Když už kanál máme vytvořený, verifikovaný, tak musíme si ho správně nastavit, aby YouTube algoritmus nás líp doporučoval, aby chápal, komu nás doporučovat a aby náš kanál rostl mnohem rychleji. Jako první si musíme nastavit tagy kanálu. Najdeme to úplně stejně tady, channel, jenom rozklikneme Basic Info. Tady vlastně ještě zřejmě nebudete mít vybranou, takže vyberete jednoduše Česko, je to maximálně jednoduché. A tady musíme nastavit tagy. Co to jsou tagy? Tagy jsou prostě klíčová slova, která dají YouTube maximální představu o tom, o čem je váš kanál, o čem točíte a komu doporučovat vaše videa. Zároveň většina tvůrců dělá velkou chybu, že tam dá jenom náhodná slova, která vůbec neodpovídají jejich obsahu nebo jejich kanálu a jednoduše udělají svému kanálu jenom hůř, protože YouTube bude úplně zmatený a nebude doporučovat vaše první videa správní cílové skupině. Správné tagy se musí dělit na 3 hlavní části. První části jsou vyhledávací dotazy, to znamená, co vaše cílová skupina bude vyhledávat. Druhá část jsou témata kanálu, to znamená, o čem točíte. Nemovitosti, YouTube, osobní značka, prodej, finance, všechno kolem toho. A třetí část jsou širší kategorie, to znamená, s čím vaše hlavní témata kanálu je spojena. Například já točím o YouTube, tak vedlejší širší kategorie pro mě budou například online podnikání nebo osobní značka nebo něco podobného. Ukážu vám reálný příklad, jak tyhle tagy můžete jednoduše během pár minut napsat, uděláte to jenom podle svého oboru a máte plnou jistotu, že YouTube vás bude propagovat. První část, vyhledávat si dotazem. Například já točím o YouTube, tak co pravděpodobně moje cílová skupina bude vyhledávat. Například jak získat odběratele. Jak získat odběratele, jak růst na YouTube, jak vydělávat na YouTube, jak točit na YouTube, YouTube
jak funguje jak funguje YouTube. A nebo může to být něco jako jak vytvořit thumbnail. Jak napsat YouTube název. Vyhledávacích tagů je ideální mít 200 až 250 znaků. Maximálně můžete přidat 500, takže to je ideální počet. Co uděláme pak? Tak vlastně musíme napsat témata našeho kanálu. O čem točíme? Například YouTube videa, neboli YouTube algoritmus, a neboli YouTube osobní značka. O čem je váš kanál? Vlastně témata, aby YouTube chápal, o čem je váš obsah. Teďka musíme napsat taky širší kategorie, aby YouTube nás doporučoval vedle vedlejších témat, které potenciálně mohou být zajímavé i pro ostatní diváky, abychom získávali více dosahu. Například, jak jsem říkal, pro mě to může být něco jako osobní značka, nebo může to být něco jako online podnikání, nebo to může být něco jako seberozvoj, neboli podnikatel. Proč? Protože točím o YouTube, je to osobní značka. Online podnikání, tak vlastně dělám online podnikání. Proč seberozvoj? Protože je to nějak s tím spojené. Neboli podnikatel, protože vlastně dělám obsah pro podnikatele, které chtějí vydělávat na YouTube. Jsou to vlastně 3 hlavní kategorie. Pokud chcete napsat tagy ještě líp, tak je super vlastně k tomu i dodat anglické tagy. To znamená, že přepsat vlastně témata kanálu, které tady máte, například YouTube algoritmus nebo YouTube osobní značka neboli YouTube videa do angličtiny, aby YouTube měl ještě lepší představu. Co já můžu napsat, tak například YouTube Growth neboli YouTube thumbnail. Napsal jsem 300 znaků jako ukázku, vy to uděláte podle sebe, zase z první kategorie 200 znaků, z druhé kategorie taky cca 200 znaků a z poslední maximálně 100. Pak vlastně máme hotovo a můžeme přejít k dalšímu bodu, který je úplně stejně v těchto nastaveních, ale jsou to upload defaults. Je to nastavení, které vám může ušetřit hodiny času. Jednoduše, pokud vydáváte každé video, tak pravděpodobně každému videu máte nějaký podobný popisek. To znamená, že máte tam nějaké úplně stejné odkazy a abyste to pokaždý nepřidávali, tak jednoduše tady to můžete dát. A pokaždý, když nahrájete video, tak YouTube automaticky zobrazí tyhle odkazy v popisku, přidáte tam jenom informace o samotném videu a máte to hotový. Ušetří vám to čas. Ale není to ta nejzajímavější funkce. Nejzajímavější funkce jsou tagy. Ke každému videu musíme přidávat specifické tagy. To znamená, že pokud jsem natočil video o tom, jak funguje YouTube algoritmus, tak tagy musí být o tom. Ale malá část ze všech tagů musí být o obecném tématu. To znamená, o čem točím? O YouTube. A vlastně tyhle tagy můžete mít u každého videa úplně stejný. Co tady můžeme udělat, tak sepsat tady tyhle tagy, abychom to nedávali pokaždý. A pokaždý, když nahrajeme video, tak bychom přidali jenom ty specifické tagy. Pro mě by to například bylo něco jako YouTube, zase stejně jak jsme psali v samotném kanálu. Jsou to tematické tagy, například YouTube videa, YouTube algoritmus, YouTube SEO, YouTube tagy, YouTube osobní značka. A co to může ještě být? YouTube výdělek. Jak růst na YouTube. A jak vydělat na YouTube. Těchto tagů musíte mít 150 znaků, abyste měli více prostoru pro vyhledávací dotazy a specifické tagy. Teďka přejdeme do customization, je to místo, kde můžete přidat banner, změnit profilovku, přidat popisek, ale co chci, abyste jako to nejdůležitější jako první udělali, tak našli tady links neboli odkazy a přidali ty nejdůležitější odkazy, které pro sebe máte. To znamená, že odkaz na své sociální sítě, Instagram, LinkedIn, odkaz na vaši webovou stránku, na váš nějaký produkt, aby člověk, když přešel na váš kanál, tak mohl to tady vidět, rozkliknout, začít vás sledovat, strávit s váma nějak více času, nebo přinést vám nějaké peníze s tím, že začne s váma spolupracovat. Pak samozřejmě doporučuji přidat popisek, nebudu se na tom soustředit, protože neexistuje nějaký optimální popisek, který funguje nejlíp. Uděláte to podle sebe, jak se vám to líbí. Já osobně to doporučuji udělat v takovém formátu příběhu, to znamená, že ukážete vaše zkušenosti, kde jste spolupracovali, s kým jste spolupracovali, jak dlouho s tím pracujete, aby vlastně člověk vám mohl důvěřovat mnohem více.
Třetí a poslední bod, který musíte udělat, tak je banner kanálu. Co vlastně dělá, tak tvoří první dojem, když divák přejde na váš kanál. Samozřejmě je skvěle prodává, protože můžete tam dát informace o vás, co děláte, s čím pomáháte, můžete tam dát výzvu k akci. Na tom banneru je super dát nějaké krátké informace, jako to například mám já, YouTube bez kecu, pomáhám podnikatelům a expertům vydělávat 100 až milion korun díky YouTube. Přidát tam váš obličej, vaše jméno, je to fakt super k tomu prvnímu dojmu a zase i k tomu prodeji a budování důvěry. Jednoduše se můžete ozvat mě, spojím vás s mým týmem, který to udělá, zařídí tak, jak to bude fungovat. A poslední nejednoduchá věc, kterou chci, abyste udělali, až máte banner, až máte popisek, až máte odkazy, tak přidali tady dolů svůj e-mail, aby člověk, když vlastně přišel na váš kanál, tak vidí fakt krásný banner, tak vidí tady krásný popisek, vidí tady odkazy a viděl tady i e-mail pro nějaké potenciální spolupráce, nabídky a tak dále. Teďka máš kanál nastavený líp než 95% začínajících tvůrců. A pokud YouTube je pro tebe jako zdroj získávání klientů, jako způsob výdělku, tak ti navrhuji mentoring 1 na 1 se mnou. Nebudeš ztrácet desítky hodin svého nejcennějšího času zkoušením, ale začneš správně hned od začátku se strategií, která bude vydělávat peníze a přinášet zákazníky. Vyplň formulář v popisku, zabere ti to maximálně 5 minut. Vidíme se. Čau.